Nazdar lidi, já vás vítám u tohohle videa a tohle video je opět z Hello Neighbor a dneska tu budeme mít mod, který se jmenuje Insane Rifle. Takže máme to tady zapnutý a jako popisek je tu, že ta rifleka je insane, jo? Takže úplně se z toho nic nedozvíme, ale hned vám ukážu, co dělá a tak podobně a jo, jdeme na dějství 1. A hned vám ukážu, co tady dneska budeme dělat. A řeknu. Jo, tak tam máme hned nahoře vlevo pro pomoc prostě, jak se s tím zachází. Máme zmačknout Hčko. OK. Já to tady projdu, přeskočím na čau. Dlouho jsme se neviděli. Nebo ne dlouho, jenom týden, ale jako to je trochu docela taky dlouho. No, takže zmáčkneme Hčko, jo, a Rko máme zmáčknout, jo, a máme to tady. Pak je tam ještě nějaký fun mod. No, ale teď vám ukážu, co dělá. Jo, a zapomněl jsem vlastně. Náš úkol dneska je dohrát chapter 1 a chapter 2, nebo akt 1 a 2, a zbombardovat tu mapu co nejvíc, protože tahle rifleka dělá přesně tady tohle. Jo, úplně to tady jako bombarduje a jo. Jo, tak tady asi už nebudeme úplně bydlet, asi si radši koupíme nový barák, že? No, jo. Au. No, paráda. No, takže teď jsem vám ukázal, co to například dělá. Ale tady sousedovi... No, tak to úplně nejde. Chtěl jsem sousedovi rozbít auto, ale nefunguje to. Ale přilákáme tady souseda. A zajímá mě, co se stane, když po něm střelím. Tady je. No, OK, on se prostě, jak hodíte na něj věc, tak si prostě sedne. OK, zbombardujeme mu to tady. Tu máte, než tu máš souseda. Bum. OK. Co to je za zvuk, tyjo? Co to je za zvuk? OK, tak ale máme tu, teď jsem zmáčkl Z a teď tu máme nějaký fun mod. Vůbec jako nevím, co to znamená, ale vyzkoušíme to. Ale to trochu už přeskakuje úroveň, to jsem myslel, že trochu jako, že to neposune celou mapu, jako. Tu máš. Tyjo, tady se to celé klepe, tyjo. Tu máš. Pryč. Já se nemůžu tady dostat nahoru. Dobrý. Jo. Jo. Teď mi někdo vysvětlete, co se tady děje. Jakoby teď úplně mám takový pocit, že tenhle mod by jsem vůbec neměl hrát, že mi to jako zaeroruje a jako rozbije, zahackuje počítač, jo, jako nevím, proč mám takový pocit, ale tady jsou ty to já nevím, proč to dělám, ale to vůbec nevadí. Ale zkusíme tenhle dům zase odprejsknout, ale asi to hýbe se, ale jo, běž. Jo. No jako, OK, jdeme dohrát první akt. Kde jsou se tady? Čau. Otevřený sklep. OK, no tak to jsme dohráli rychle. OK.
Takže zase si spawnem rifleku. Dáme si zase ten fun mod. Tak. A zase to zkusíme. Jo. Teď bych chtěl vidět, co se tu děje. Jakoby... Asi budeme muset dát novou hru, protože tohle asi nepůjde úplně zachránit. No. Ok, dáme novou hru. Tak dal jsem tady druhý dějství. Tak dvojku. A zase si spawnem rifleku, akorát asi bych to zkoušel, až tam budeme nahoře, nebo počkat, můžeme udělat přesně tady toto. Jo, čau. Ok, bum. Já to nemůžu. Nemůžu úplně to. Nebo. Hop. Jdem navrch. A zapneme si zase fun mod. A to teď bude něco. Teď mu to tady úplně rozbijem. No tak připravme se zničit sousedův dům. Bombarduju ho za 3, 2, 1, teď. Jo. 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 Zajímalo by mě, jestli to teď půjde dohrát, protože jakoby teď... Jo. Jako pardon, že to moc nekomentuju, ale jako já nevím, co jako k tomuhle říct, jako tomuhle chaos. A dost, co to je? Co to je? Cože? Tak tohle je už moc. Tohle je docela už za hranicí. No ok. No ok. Tak to byl šílený. Ale samozřejmě zase dohrajeme. A teď mě zajímá ta animace, jaká bude. Jo, on to má zpátky, i když to měl rozbitý, ale tak nevadí. Jo, tak on leze jakoby do prázdnoty. OK. Jo, a tady jako to asi je 3. A tady ještě jsme se nedostali, jo? Brzy vyjde díl. Další Hello Neighbor. A jo, tady dohrajeme 3. akt a budeme ho normálně hrát, ale ještě úplně jsme toto, takže to nebudeme teď dohrávat. A jo, tohle video úplně jakoby chtěl jsem vám ukázat, co dělá tenhle mod, protože je fakt šílený a úplně jsem to nekomentoval, protože tam úplně nebylo co komentovat, ale já to nebudu kecávat, budu moc rád, když dáte mi odběr a lajčík, nebojte, brzy bude merch, jenom zase teď jsem dlouho nenatáčel a tak podobně, takže zase to doháním a tak podobně, takže budu moc rád, když dáte ten odběr a like, tím mi moc pomůžete a jo, podporte mě Selika25, protože má i YouTube kanál a na Veroka a nebudu už dál žvanit a uvidíme se u dalšího videa. Jo, tak zatím čau.